Ahoj a já vás vítám u mého 8. dílu z geometry, to je vše na to. Počkej, proč jsem dnes nezmáčky, jo? Protože jsem nechtěl zmáčky. Takže na back on track mám 90%, abyste se mohli divit, jak jsem to mohl dát. Jak to? Kdy mi to tak nejde? Já nedáčím sotva jednu minutu a už dělám nohy pokusy. No, to je hrozný. Mám koinu skvělé. O to dám. Ne! Tak ho těsně, vzal jsem do koinu, ale zabil jsem se potom. Někdy dám, někdy ne. Neposlušná pravá ruka. Domem i levou, nejde mi to tolik levou, kde jsem pravák. No, přeučený levák možná. Teda přeučený pravák, spíš. Takže já levou už umím jenom házet snad. A kopat vlastně, kopu levou a neumím kopat pravou. Easy. Ne, to není easy. Dal jsem kojnu a potom jsem se zabil. Takové ne, to je těžká vzít, jako dá se to tak i říct, že někdy dám, někdy ne, prostě. Tak nechci dělat od začátku. Pátej pokus, jdem na to. Jo, super, vzal jsem koni. Proč to letím? Já jdu možná natáčet kamarádem Randou a založím mu kanál, který se bude jmenovat Sixman. Je to máme naplánované, ale uvidím. Samozřejmě. Jak to, že mi to tam nedala? Já jsem se tam katapultoval hezky. Zpátky na trasu se jmenuje ten. No, zpátky na trasu. Se to jmenuje tato mapa, to je docela divný. Jo, aha, to je takhle kvůli tomu, že to jsou takové skokánky, prostě to je taková trasa asi, jasně. Ještě chvilku, o nejsme, nevím, co je stream, no a nejsme, bo ještě nevím. Super, beru koinu. Jak to? Jak to? Ještě dva pokusy tam dávám. Je tenhle ještě jeden, no. Takže ho asi nedám. Myslím si, že tady je takový. Docela hezká hudbička. Víte, já skákal, poslední pokus.
tak ten se docela dobře, jsem mi docela poved. Hmm. 38% mám, podr guys, můžeme to. Ne, jak jsem na druhý level prostě jako, to těžké jak něco, že jo, oboje, pro mě. Jako vidla o nuba, to musí být těžké, ne. Pište dolů do komentářů, jestli jste nubová nebo pro. To by mě docela dost zajímalo. Už natáčím jeden měsíc, jako předtím. Kdyby jsem měl ten kanál jako starý, jak jsem ho měl, tak by jsem ho měl, ne, stoupička, kdyby jsem ho měl asi dva nebo tři měsíce, možná tři už asi. Tak FBH ho má dva měsíce, tak aby jsem ho měl tři možná, protože on se vytvořil, takže hrát FBI měsíc později, než já tu coinu. Ne, na to nedám, tu coinu nedám už. Vedou si mi super. Musím si zabít hlavně teď. To je těžký strašně pro mě. Tak neumím, ne, nedám. Já to možná dodělám. Já nechtěl tu coinu. 63%, to je dobrý. Já jak si všimnu ty coiny, tak prostě spadnou vždycky. To je, ne, jdu pryč z reklamy. Nie. Nie. 63 v pohodě. Na čtvrtý pokus. Jak na čtvrtý pokus, spíš na druhý, ne? Nebo na třetí možná. No tak dobře, na čtvrtý, no, ale myslel jsem, že na menší teda aspoň. Pum, pum. Cože? No já si to ještě nechám chvíli. Ještě 4 pokusy. Jsem docela dobře po kakao. Já se zase zabral, tak dva pokusy ještě, tam nám, na tomhle levelu, samozřejmě dám ještě dva levely možná. Ne, jo, poslední pokus, na předposlední pokus. Já, jak můžu natáčet 8 minut, ne? Pustím pokus. Tak to bude, tohle nebylo v plánu. Tak jdu na dry out. Dávám ještě 3 pokusy, protože já nesnáším tuhle mapu. Jsem se chtěl propadnout, ne! Jsem vedla. Jsem chtěl propadnout nikde jinde teď. Jsem chtěl prokolen, ale já po ní teď nepůjdu asi. Ještě pak jednou studím v tomhle levelu a pak půjdu 15 to base after base, jestli to vidět. Možná můj. Ne, jeho nohama.
se zabil. Ten poslední, na předposlední pokus, jasně. Poslední pokus, ten nesnáším. Ten jsem taky nedal vůbec, já tohle nesnáším. Tenhle level. Miss of the race, jdu na to. První pokus nebyl otevřený. No tak to těch 15 pokusů asi nestihnu, když mi teď jako budou lítat reklamy. Propadnu se, easy. Já jsem skočil moc brzo. Jak to lidi skákal? A skákal, no mi to dalo, že neskáču. Chápete tu lidi? Jo, dobře jsem se odrazil, jestli. Dobře, jo. Tak možná dokončím s tou kolenou. Ono nedokončím teďka. Ty boku. Sedmý pokus. Osmý pokus. Ještě z těch dám, nebo sedm možná. No sedm vlastně, a neumím počítat nebo co. Já jsem... Teče. A měl padat nejdřív, ne? Můžem se to dostal a... Ne, to nebyl! Ještě 4 pokusy. Chci to stihnout teda. Za 2 minuty by jsem to mohl dát. No to nevím teda. To asi ne, možná ne. Za 3 pokusy. No 3 pokusy dám. Dodal jsem to, chvíličku čas. Ne, ty pastičky tam nejší. Ty dva pokusy. Tenhle a ještě dva. Tenhle a ještě jeden. Tohle vůbec nedávám. Tohle ještě jo, pak čas dál nedávám. Já skočil. Proč jsem si nevzal tu kojinu? No, poslední pokus, ten nestihnu stejně. No tak stihnu.
Так, Бог, покусно висел за тем чувством.